My friend's got a girlfriend and he hates that bitch. He tells me every day. He says, man, I really gotta lose my chick in the worst kind of way. Stál jsi mi hodně peněz a teď je z tebe nepoužitelná herka. I proto se tě musím zbavit. Nebo radši ne. Ještě by se z té vody mohl dostat. Přivážu tě radši někde v lese. Přivážu tě třeba tady, je to v hlubokém lese a nikdo tě tady nenajde a budu mít od tebe navždy pokoj. To si tady uvázal, sakra. Ahu. No? By někdo přijel? To jsme si zase po dlouhé době vyjeli, co, Alex? Já vím, že jsem na tebe teď neměla čas, ale teď jedem, ne? Pomoc! Stůj! No konečně si zastavila. Ale co tu dělá ten kůň? Někdo ho tu uvázal. Nikdo tu není. Asi ho vezmeme sebou. Pojď, neboj, půjdeš s náma. My friend's got